Už je venku. Ahoj všichni fanoušci. Vítám vás u takového rychlého videa informačního. Všem se moc omlouvám, že jsem dlouho nevydal žádný video, ale bohužel se mi zlomil stativ, takže jsem hledal vhodný, teď už jsem ho našel, takže tohle je vlastně premiéra i na nový stojan. Určitě vám ho nafotím na svoji facebookovou stránku, dám vám to dolů do popisku videa. Takže to je ke stojanu, ještě za mnou můžete vidět, že jsem mi změnil prostor. Ale to k rybaření nepatří. Teďko jsem i dlouho nebyl na rybách z důvodu, že jsem dostal jízdenky na lyže jakoby zdarma, tak jsem řekl, že si dám chvilku o těch ryb pokoj, aby jsem si o nich odpočil i oni ode mě, protože se těším, až vytestuju nový kolovrátky i nový nástroj, co si vlastně pořídím na For Fishingu. Tam se vlastně můžeme spolu vidět 17.2. Ještě mám den předtím řeknu co a jak, kde se budu nacházet, asi se mnou chcete sejít nebo ne. Jeden fanoušek už mi psal, že by se rád se mnou sešel, tak jsem na to zvědav. Doufám, že nepotkám takový ty, co mi budou chýdat přes držku. To doufám, že se tam takový nějaký nenajde. I když si myslím, že i ty nefanoušci přijdou. Takže to byl první bod k informacím, co bych vám chtěl říct. Druhý bod je, že jsem se rozhodl natáčet videa souhrný prostě na ty, co mi na kanál píšou různý takový, že nic neumím, ať přestanu natáčet. Tak jsem se s tím jako vždycky radil s kamarádem a co jim prostě jim napsat. Tak mi poradil prostě víc ser na ně, prostě udělej to tak, že prostě jednou třeba za měsíc si vypiš ty špatný komentáře a udělej na to video. Takže pokud s tím souhlasíte, tak like nahoru, pokud ne, palec dolů a společně se zasmějím těm, co mi prostě, nevím jak to říct, řeknu to takhle, kazí kanál. Jsou to většinou prostě lidi, co na svým kanále nemají ani jedno video, ale prostě jsou ohromně chytrý. Takže tak, plánuju natočit i video na kauzu Jakub Wagner. Pokud se mnou souhlasíte nebo to chcete vědět, tak palec nahoru, pokud ne, palec dolů. To je ode mě vše, já doufám, že si zimu ještě drobet užíváte, když já teda moc ne, ale to nevadí. A doufám, že se s váma setkám buď o vody, nebo na For Fishingu. Takže rybářům Petru zdar a ne rybářům čus. A těším se s váma na další video.